jednou jsem míst, kde zahraju stejně míčů a dá prostě vyletat do let na sebe do dýsa. A mi na to odepsal. Čau Pavle, kurva. Vítám tě tady. Vítej mezi náma. Pomůžeme Ironmanovi trochu? Nic nemám. Ne. Ok, let's go. Ježiš! Kamo, co to je za fight, kurva? To je chytrý to líhnout, já z něho nemám hápka pak. No už já jsem nejlepší hráč toho skladu. Já jsem Mr. Savage. Go, ninja, go, ninja, go. Come on, ninja girl, že nejlepší. Potřebuji obnovit problém, objevit. Okej, okay, ho bude trošičku těžší. Ježiši Maria, co on se nakl na kol? Jak žuchnul. Vez to fuginko! Vez to fuginko! Tak nic. Ninja! Nemá... Co to je za venoma zasraný, ho? Dead. Fuck out. Big bullet. Optimus Prime. Ha, můžu to nabít? Ok, tohle... Ježiš! Ježiš! Jak jsem to dodžnul, ale... Baf. A dost je kota ta kama. Ninja, go! Já se sešme, protože jsi v turistech dole. Holy shit! Ow. Pohul. Fuck out. Čau, žena.
Píč, jaký lobíčko jsem jim poslal, bro? Kurva, Kubo, koukám. Jo, mě to jedno. A kdo je med, Barry? Nebo všichni? A za to lák. Move gang, lag gang shit. Aj no. Moc já jsem nejlepší hráč publiku. Nasedím se. Ok, to bylo hodně hustý. Nemám nabito! A! Nemám nabito! Střílej! Má vole jetpack, kde byla. Já to co moc ne? Ne. Já mám na publiku jetpack, jo. To jsem nevěděl. Halo, kde jsou ti, co mě střílí kořádek na mrdaní? Tady je toto. No, nesvinguj na mě, nebudu týmovat, ty vole. No, ty to zničil, ale to je... To je ale 20 bomba tohle! No, to by ti roste druhý roh na tom prypákem, to je to. Klini si držku, jo, prosím tě. To je celý tělo je koule. Kámo, OK, tohle bude hardcore, ale. 1v3. Ještě spamuji jenom raketomety, jak nejebaní. Tohle bude hardcore mod, jo. Oh shit. Ti se toho nebojí, vole. Čauko! Maj sa pekně. Vypadá, mám stopping, halo, proč mám stopping do píči? Můžeš mě říct, proč mám stopping a nejsou v zóně ještě k tomu. Kurva, hodinu. Mám taky, mám ještě za půl hodiny. Prostě hodinu, tady piče mě zle. Pičo, mě to lítá pořád! A už ta brolaška byla, jak si říkám, mrdat. Ok, tohle je hard cringe. Kámo, ono prostě zvedne legit, ne nezvedne, dobrý. No, nice. Nevím, stěžovat si na to, s kým vole hraje, že hraje svět. Vybral, s kým bude hrát. Kámo. A GG. Kamo, může už umřít ten cápeček. Ale zavařuji jim borcům, zavařuji jim, ale. Já se jim tak nedám, kamarádičku. Já se jim tak nedám, hoši. Pojď, s nás to pokračujem. Co je? Co je hoši? Co je hoši? Dneska prohra? Dnes proherní? To je mod, kde dosáš za hity hávka. Je chudák. OK. Teď ticho, nemůžu se na noskou. No way! O, tak nic. Neeeeee. Okej, okay, obeď, já jdu na píše, je to bupa. Perma barvy, kokotí je blíká, veš? Ticho. Ty ten čurák zní stejně, jak já znamená, ty jsem já do píče.
Ježiši. Já v klidu, Buba. Moc se nezníš jak Buba, bro, úplně, že? Ne, Buba zní jak já, chápeš. Kam mám třeba noscope, on umře na zónu. Prest, tak ty si, však ty si tvůj. Že děláš tripoedy ty koni, no. Tak pojď. Jsem čistý. Juj. Pojď kámo, nemám makro, halo. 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 Kamaráde, po. 24 kilo, co, skvary, jsi mad, Buba?